Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u mého udržitelného příspěvku. Jmenuji se Jan Káňa a my v nadačním fondu Biochar Foundation spojujeme udržitelnost hlavně s uhlíkovým cyklem. Já vás vezmu na tři různá místa. První z nich je lesní školka. Tady se naše děti učí, jak se žije udržitelně. Mají tady zvířátka, mají tady záhonky, pěstují si tady nějakou zeleninu, chodí do lesa a učí se, jak se s tom lese mají správně chovat. A Biochar Foundation v oblasti udržitelnosti sleduje vlastně dva základní cíle. Prvním z nich je podpora používání biocháru neboli biouhlu a tím druhým je ukládání uhlíku, což je v podstatě obojí to samé, takže žádná schizofrenie v tom není. Ten uhlík ukládáme způsobem, který se označuje jako pyrolyzní ukládání uhlíku, pyrolysis carbon capture and storage. A jsme velmi rádi, že už 3 roky je to způsob, který uznává i klimatický panel jako oficiální a jako hlavně perspektivní způsob, kterak ukládat uhlík. Jde o stejný způsob, jakým ukládá uhlík přirozený proces stepního požáru, lesního požáru. Čili jde o něco, co funguje na Zemi miliardy let. Není třeba rozporovat funkčnost a zároveň k tomu není potřeba vůbec žádná technika. V principu jde o to, že uhlík, který se uložil do rostlin prostřednictvím fotosyntézy z oxidu uhličitého, se zúhelní procesem pyrolýzy se prostě převede do stabilního černého uhlíku, který už nebude podléhat zpětné oxidaci. Přeruší se tak vlastně koloběh uhlíku a uhlíková neutralita se změní na uhlíkovou negativitu. Ten černý uhlík, ten biouhel, představuje vlastně tedy jakousi uhlíkovou kompenzaci a vyvažuje uhlíkovou stopu, která vzniká dílem každého člověka, dílem každého výrobku, služby. V podstatě hlavně díky spalování fosilních paliv. Já osobně považuji uhlíkovou stopu za součást běžného civilizačního odpadu. Stejně jako doma odpadky rozstřídíte a odložíte je potom tam, kam se odkládat mají. A ještě navíc za to docela slušně zaplatíte. A co uhlíková stopa? Neměli bychom ji taky zařadit mezi odpad a uklízet ji po sobě? Já myslím, že nejlepší bude, když vám ukážu, jak my ten uhlík vlastně ukládáme. Zajdeme do lesa za uhlířem. Bych vám chtěl představit hlavního prauhlíře v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Martin Pospíšil. A my se o tu udržitelnost tak nějak snažíme spolu. A Martin by vám určitě rád řekl, jak mění rostlinnou biomasu na stabilní uhlík. Víš, Martine? Jako postup? Postup. Postup? Jak na to? Připravíme paseku na výsadbu nových stromků a to děláme tak, že ji nejdřív musíme uklidit. A to, co se uklízí, tak dáváme do pece a z pece vypadává uhlík. Úplně jednoduchá činnost. A proč to, Martine, hoří v tom kýbli? Protože my potřebujeme, aby nám místo popela vznikal biouhel. A toho docílíme tak, že ve spodní části té pece, nebo respektive v těle té pece, spotřebováváme všechen kyslík. A protože se spotřebovává plamenem, který hoří na vrchu, tak ve spodní části žádný kyslík není a proto se tam vytváří uhlík. Tak se za chvilku podíváme, jak se nám vytvoří ten uhlík, že? Takhle jsme tady dokončili proces zachycení uhlíku. Takhle je zachycený uhlík připravený na uložení. A aby jsme se podívali, jak se ukládá, budeme se muset přesunout z lesa do obory. Tohle je obora. Jihočeská vesnice, jejíž název je v poslední době často spojován s dobrým pivem. To pivo tu vaří rodina Novákova.
Kromě pivovaru jsou to také zemědělci. Hospodaří udržitelně. Udržitelnost to je pro ně cyklus, ve kterém vše vzájemně navazuje. Pivovaří z ječmene, který pěstují na poli vedle pivovaru. Vedle pivovaru mají také chmelnici. Používají k vaření obnovitelnou energii, ta se zase vyrábí v bioplynové elektrárně. Elektřina jim pohání auto, které rozváží pivo. Mláto a kvasnice pak zas dostanou krávy. Hnojí z podestýlky se v bioplynové stanici změní na zelenou elektřinu. A takhle nějak vypadá selský rozum, kterýmu se teda moderně říká udržitelnost. No a představte si, že Novákovi taky pomáhají ukládat uhlík. Nejdřív se ale pojďme podívat, proč se vlastně ten biouhel do půdy ukládá. Tak v první řadě napomáhá zlepšit celkovou půdní strukturu. Pak taky pomáhá zadržet dešťovou vodu, protože sám má velkou vodní kapacitu. Působí i jako filtr a brání vyplavování zbytků hnojiv a chemikálií do povrchových i spodních vod. Uhlík pak ochotně obydlují půdní mikroorganismy a houby. Jejich přítomnost tak ta znamená přirozenou půdní úrodnost. Uhlík může farmář do půdy buď přidat napřímo, rozhodí ho po poli a pak zapraví, aby mu ho vítr neodnesl. A jde to udělat i lépe. Biouhel může nabídnout další výhody. Například se dá použít jako část podestýlky ve stáji. Taková podestýlka pak omezuje rizika parazitů a zánětů. Biouhel nasakuje moč, takže pod krávama je celkem sucho. V bioplynové elektrárně bude biouhel zase fungovat jako stabilizační prvek. Upraví kyselost, zlepší se tak trávení. Bude o něco víc bioplynu a tím pádem i víc elektřiny. A teď je biouhel v digestátu. Spolu s ním se pak vydá na poslední cestu, skončí v půdě a tam bude dlouhodobě napomáhat půdní úrodnosti. Tohle je ta oborská chmelnice, kde roste oborský chmel a vaří se z něj regionální výborný oborský pivo. A představte si, že to je místo, to je půda, do které jsme uložili první biouhel tady v jižních Čechách. Ten jsme udělali na zemi živitelce v roce 2019, takže Novákovi už 2 roky jsou vlastně jedním z našich ukládacích farmářů. Tak jsme si dneska uložili 0,5 tuny oxidu uhličitýho. Nebylo to zábavný? Nechcete se přidat? Díky za pozornost.